3, 2, 1, jdeme! Pojď! Takže vítám vás u tohohle videa a v tomhle videu se podíváme na to, jak jsem hrál svoji první jarní hru se Spifflem, s novou Airsoftskou, s AAPčkem 01, Cčkem, v takový menší konverzi, takže doufám, že se vám to bude líbit. Můžete dát like, případně dislike, případně odběr a jdeme na to. Běž! Střed je náš, jo? Krouhelník. Ok. Modrý! Ačko, modrá. Vlajku. Šup, vlajku. Za překážkou dřevěnou. Tady je náš. Za překážkou dřevěnou. Náš, vole. Ne, tam je červená. Aha. Dostal, mrtvej. Dobrý. Tady je ještě jeden, za benama. Ne, tak ještě tam zakrytí. Ještě za tím krytím. Tu vlajku. Jeden, tu. Vlajku. Rychle. Je tady za těma benama? Za těma dřevěnema. Za těma dřevěn. Jeden dveře. Jste pozici. Vezte ti třešínku, pěši venek. Myslíš, můžeš jít? Sure? Běž na háku. Jo. Taky mám. Je tam jeden. Poběž. Tak jdem. Dobrý den. Hák je červená. Jak to vypadá na tom Ačku? Ačku máš na tom naresu. Kde? Venku. Venku jeden, táto. Pacha v sauně. Jo, jeden vzadu v sauně. Sauna. Nic. A jeden hák byl, jak? Jo, hák červená prej. Dobře ti kryju. To co by ti pokryju? Dobré. Díra.
Myslím, že ulička smrti červená, ale nevím. Dobře, ulička smrti modrá. Já vidím toho z těch dveří. Ok. Chodím přes ně, takže můžu dopředu. Ale bacha na Jsou furt na té pravé straně. bacha na venek, aha. Koukám venek. To je úžasná pozice. Hák modrá. Hezky se dostal. 10 kilů. Můžete jít klidně dopředu. Dobrý? Já jsem nedostal. Jo, mám odražena, mám. Mrtvolá. 2. Dáme. Jednou jsem sejmu 2. Asi. Jdeme. Ty vole, já už nemám. Zásobník. Pak seberu. Vypadl mi zásobník tam někde. Díra? Jak to vypadá na tom středu? Aspoň se ti zvětší, bude to vycházet. Už se to tady? Jo. Protože mě došli do hlavní, takže jsem měl určitě dát dveře. Dovnitř! Jdeme. Vzadu je. Vzadu, za tou bary. Bacha. Konec. Ty vole, já musím jít pro zásobník. Tak, 2 kilíky v pohodě. Někde mi tady vypadl zásobník. Teďka bych tam Míro, teďka tam, když těch prostřední takovou. Duj! Díra. Díra, jeden.
Jo, mám. Dobrý. Jdeme, pojďte. Ty vole. Jo, počkej. To je táty. Ne, jdeme z respawnu. Dobrý. Ačko modrá. Asi můžeme jít. Jak vypadá střed, modrá nebo červená? Střed modrá. Dobrý, na Ačku modrá, jo, držíme vlajku. Před námi modrá? Jo. Jdem? Jo. Na středu modrá. Ne? Jo, mám! Na středu je modrá. Ne, na středu červená teda. Střed červená furt. Střed červená. Myslím, že jo. Možná tak 2 tam máme, jednoho. Jdeme. Jak to tam vypadá, Ondro? Modrá. Tady je jeden díra. Možná víc. No, to ztrácíme. To stačí. Tam se stejně na dálku. Ty vole, já se tě lekl. Já budu hodit díru takhle. Čekej venek. Díra. Jeden díra. Dva. Díra. Vždycky tam občas vykoukne, jo, Ondro? Nic, jsem zpět. Trošku se nám vybila Jo, já do A taky. Dobrý, Ačko teďka stačí, jo? Stačí nebo tlačí? Tlačí, hovno. Hovno v prdele, No. potřebuju ho tu zácku týden. To je fun fact pro vás. Máš tu masku? No to zase dělá fanboy, vole. To říkáš fanboy, vole? Tobě! Já nejsem, vole. Co děláš, proboha? Tlumič. Dávno, ty s tvojima koutama nemůžeš být fanboy, vole. A ty, vole, ty nemáš ani jednu kouli pravou, vole. No, a kde je ta druhá? V Chorvatsku jsem ji našel na zemi. To se dá ke smílení, vole. Tady má koutama. Kout Maxer 69. Kámo,
Myslím, že ti to vystřelilo. Já si myslím, že to tak 3krát. Nevadí. Ne, vole, zmrdí. Prej nevadí. No co? Natáčíš? Vlogísek. Na zem! Motosu zbraň! A kud! Žádná zbraň! Zbraň! Polož to. Tak si zbraň! Nazvojena! Žádná! A otevři hubu! Tam klipo! To je násilný Kdo to byl? My, abyste nehráli Airsoft, tak to říkáme lidem kvéry do zadku. Natáčíš. Jo. Moudro do vlogísku. Pojď. Co mám říct? Nějaký moudro. Moudro dne, ale... Zbraň! Já nevím, co bych řekl, ale třeba počkej, jaký moto. Nigga alive! Nigga alive! Kuba! Nemyslím moto. I think moto like... Ne! Jo. Komu jinému já mu kopá, tam do ní padne. Tam do ní spadne. Ne, padne. Zbraň! Elektriku nemám. Tak odkaď. Ty krásná se. Já háčko. Háčko, já jsem řekl háčko. Áčko. Máme něco držet? Máme držet nebo zabít? No, zabijeme. Jo, já mám. Jsi tam udělal nebo co? Kluci jsme úplně v prdeli. Já mám ale formát docela dobrý fanboy potenciál. To ne. Běž dopředu. Nikdo a jeden vyběhne a pokropí nás tady. Ej, stačí jenom 2 kuličky, ale každý, jo? Můžeš jít? Je tam vůbec? Ulička. Jak to vypadá na tom středu, kluci? Aha, sorry. Na někoho jsem tam střílel. Ještě tam jeden je. To tady? Co? Vezmeš to tady? Jo. Jo, pojď. Ulička nic, podle mě. Ne, střed by měl být modrá. VIPčka respawn jeden. VIPčka respawn. VIPčko. Na jejich respawnu. Ty budeš koukat. Co? Jak se to rozdíme, ty budeš koukat na střed a já budu koukat takhle tady se nezvenku. Jako, já koukám na střed, jo? 2 červený hák. Ulička, ne? Jo. Ale už nemám.
Jeden přes uličku, přes Bčko. Ulička smrti, podle mě. Jo. Ulička smrti. Jo, ok. Ulička smrti modrá. A mám. Jo, mám. Mrtvala. Co to je, pro boha? Auto opravná nebo co? Ale tady, toto zálohová faktura. No nic, já to nezapnu, tak to je kukt. Tvé, to seš ty, táto. Pojďte všichni obsadit tady, ten předěl. Jsme tady dva na tom Ačku, nevím. 3, dobře, 3. Dobře, je nás tady hodně. Potom dlouhou někdo, tady jsou na rohu. Nemám dlouhou. Ale to chvíli tam potom. Nemám dlouhou. Ne tam, potom. Tady pojď. Ne. Místo mě, tady jsou na rohu. Uvidíš ho. Všichni! A želvo a natek! Z boku! A 3, 2, 1, jdeme! Pojď! Mám! Aj, konec! Ty vole! Dejte si do komentu, jestli se vám tohle video líbilo. Můžete dát like, případně dislike, případně odběr, případně streamů na Twitchi, takže skoč na stream pokecat, případně hrajeme gamesky a uvidíme se u dalšího videa. Čau.